Dobrý den. Tady jsou taky zprávy televize Prima. Takže, můžeme začít. Máme tady rozhovor s Michaelem Jacksonem. S Michaelem Jacksonem, pochopíte to? No, tak já se ho zeptám na pár otázek. Michael Jackson, můžu se na vás zeptat na pár otázek? Ano. Dobře, tak já začnu. Můžu se zeptat, proč jste se přidělal na bělocha? Byla se mi jedna žena a já jsem se jí chtěl podobat. A můžu se zeptat přesně, o koho jde? Ježiš, já nevím, jak se jmenuje. Takže počkejte, vy jste se chtěl podobat jedné ženě. A nevíte, jak se jmenuje? No jasný. Proč máte na sobě roušku? Aby jsem se od vás nenakazil. Abych vás nenakazil celou bělotu. Proč máte brejle? Protože svítí sluníčko. Svítí sluníčko. Můžu se ještě zeptat, proč máte na sobě holčičí tričko? To mi nějak uniklo. Pardon. Menší nekalosti. Jo, říkám. Dej se mě na cokoliv. Na cokoliv, ale odpovíte mi? Jasně, Stepanit. Ne. S kým jste spal? Angelinou Jolie. Máte spolu aspoň 3 děti? Je? Takže 6. Jasně. 6 dětí. Chápete to? 6 dětí, Michael Jackson. A se mnou si nechcete udělat jedno? Neexistuje. A proč? Protože už mě došli spermíci. Už nemá sperma. Tak, a můžu se zeptat. Když jste král popů, tak řekněte mi, proč jste si nechal udělat tady tenhle sefrňák, ještě tady máte nějakou bouli. Nekecej. No fakt, tady máte bouli. Nechal jsem se ho přidělat, protože jsem nechtěl vypadat jako černou, kvůli tý Dianě Ross. To by strašně líbilo, víte. No. Naspívala jsem s ní i písničku. A můžete nám ji tady zaspívat? Ježiš, já nevím, jak začínat. Aha. Takže zdá se, že ten hovor stojí za, protože končíme zprávy televize Prima, že? Ještě ne. Proč? Prostě nechci, že se ptejte, proč tady sám ne, ty vole. No a jako to tady děláte vůbec? No, šel jsem se podívat na Mount Everest. Jenže já ji tady na březoví nemůžu najít. I když to bude tam nahoře. Ne, promiňte, ale na březové žádný Mount Everest není. Ale já jsem ujištěn, že je. Jste blondětej? Hnědovlasek. Černovlasek. Nejde to vidět. To nikdo nepozná. Jako jste se přišel kopnout na Mount Everest. No jasný. A ještě se šel kopnout na Paříž. Na Eiffelovku. A šel jsem se tady podívat na nějaký černochy, že tady žádný černochy nevidím. Konec! Já s ní nemůžu spolupracovat, to s ním nejde!